Začal jsem po medicíně jako všeobecný chirurg v okresní nemocnici, což považuji za výbornou praxi. Absolvoval jsem tam vlastně první atestaci, ale uvědomil jsem si, že bych rád přešel do oboru, který je nějakým způsobem specializovaný, tvořivý, a tam byla plastická chirurgie jasná volba. Plastická chirurgie mě zaujala svojí různorodostí. Od popáleninové chirurgie, rekonstrukční chirurgie, rekonstrukce ruky, řešení různých defektů, mikrochirurgie a samozřejmě estetická medicína. Nejradši dělám operace očních víček, protože je to operace, která je velice vděčná, a je to operace o detailech. A dále operace prsou, zejména modelační operace, kdy měníme tvar prsou a nejenom jejich velikost. Vztah lékaře a pacienta nebo klienta se vytváří při první konzultaci, kdy si povykládáme o tom, jaká jsou jeho očekávání, co chce řešit, co mu subjektivně vadí, a já mu nastíním, jak jsme schopni pomoci, jaké jsou limity a co může od nás očekávat. Tím se vytvoří určitá důvěra. Estetické zákroky každopádně pomůžou klientkám, klientům hlavně v nabití sebevědomí, potlačení nějakých, když to řeknu, mindráků, a tím pádem jim vlastně změní život. To se mi právě na této práci líbí, že to není jenom nějaký rozmar, ale obvykle ti lidé mají skutečný problém, a když absolvují tento zákrok, tak jsou psychicky nastaveni úplně jinak. Pozitivním slova smyslu. Poslední roky je trend spíše k přirozenosti, ne k velkým velikostem. Je to o tom, aby ta žena se cítila více jako žena a nevyhledává nějaké extrémy. Jsou samozřejmě výjimky, ale těch není mnoho. Určitě hraje velkou roli i přání toho klienta. Tak jako v každém oboru se plastický chirurg musí neustále průběžně vzdělávat, sledovat okolní trendy, celosvětové trendy. Může si z toho samozřejmě pro sebe vzít to, co se mu zdá přínosné. Nemusí zkoušet všechno, co se kde doslechne. Přestože už tento obor dělám přes 10 let, tak můžu říct, že téměř pokaždé se na operační sál těším, protože vždycky mě čeká něco nového. Žádná operace není úplně stejná a vždycky je v tom něco zajímavého a nějaká výzva, a baví mě na tom hlavně ta tvořivost, že z něčeho vytvořím něco trošku jiného.